Tino, stůj! Já s tebou nechci mluvit. Ale já s tebou chci mluvit, já tě miluju. Proč to říkáš? Protože to je pravda. Celou dobu se ti to snažím říct, ale ty mi prostě nedáváš šanci. Jo. Táta mi nabít, abych se vrátil do Solange. Ale já ho odmít. To nedává smysl. Dává. Já nechci být v Praze v kanceláři. Já chci být tady. S tebou. Neříkáš to jen tak, že ne? Přísám, že ne. Já jsem s tebou zažil ty nejkrásnější chvíle v životě. A rád bych je zažíval i dál. Na pořád. Protože když jsem s tebou, tak se poprvé v životě cítím jako doma. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.